Rám to uteklo. Vzpomínáte si na vítěze předchozích řad Stardance? Já myslím, že je nejvyšší čas pozvat naše páry na parket. Roman Vojtek a Kristýna Coufalová. Aleš Valenta a Iva Langerová. Dana Batulková a Jan Onder. Pavel Kříž a Alice Stodůlková. Kateřina Baďurová a Jan Onder. Vzhledem k tomu, že všeobecně víme, že eben je velmi tvrdé dřevo, jsem se sebou spokojen. Já myslím, že každé dřevo se dá opracovat. Anna Polívková a Michal Kurtiš. Marie Doležalová a Marek Zelinka. Zdeněk Piškula a Veronika Lálová. Jiří Dvořák a Lenka Nora Návorková. Veronika Křek-Kubařová a Dominik Vodička. Jan Cina a Adriana Mašková. Děkuji, mám tě hrozně rád. Kdo rozzáří 12. řadu Stardance?